Zaplatí pro posádku s číslem 109, která nám právě teď přijíždí. A sice je to další z těch vozů Lada, provedení 11.05, Pavel Sklenář a Marek Hora. Pavel Sklenář, po jeho boku Marek Hora. A číslo 109. No a když jsme od těch krásných aut, tak to další mezi ně... Musíme chvíličku počkat. 109. 109, to je další vás a sice posádky Pavel Sklenář a Marek Hora. Bylo to 215 bodů, o pouhé 4 body mu tekla 10. příčka a taky z toho v cíli 11. místo. Mici, my děkujeme. Pánové, my děkujeme první lidi vám, že jste přijeli. Potěšení na naší straně. V třídě A1600, tak teď přesedlo jenom do rally pravidelnosti, ale rally neopustil a to jsme moc rádi. No a velice podobný, bych trošku starší vůz, nám jsem přiveze ukázat i další posádka David Prošek a Šárka Pročková, kterým pro změnu o dva body utekla čtvrtá.